Hezký den. Já bych teďka ráda vzala jednu z otázek, která mě přišla v poslední době a myslím, že s ní bude rezonovat mnoho dalších posluchačů. Milá Deniso, ráda bych se zeptala, co mám dělat. Učím se být ženou. Jsem taková krásná, úžasná a přítel se mnou prostě nechce milovat. Nedotýká se mě, masáž od něho se odsunula. Všechno jiné je důležitější než moje tělo. Jsem z toho už dost nešťastná. Už se učím hledět na sebe, ale vevnitř mě to totálně ničí. Tolika mužům se líbím, zvou mě na rande a podobně a já jsem uváznutá ve svém těle a v nefunkčním vztahu. Bolí mě to. A tak jsem stále v hlavě. Učím se jít do těla. Ale milování, sex s přítelem nefunguje. Ostatní ano, ale milování a sex ne. Naposledy to byly 4 minuty před 3 týdny. Bolí mě to. Ještě, že se můžem dívat na tvoje videa. Děkuju, Petra. Tak, a já jsem vybrala tuhle otázku, protože myslím, že v podobné situaci je mnoho dalších žen a současně v něčem podobném i mnoho dalších mužů. A je to skutečně něco, co velmi bolí, když náš partner nebo partnerka nereaguje na naše impulzy, na pobídky k tomu, abychom se spolu milovali, abychom měli intimní kontakt. A těch důvodů může být ohromná spousta a tak já zareaguji jenom na určité momenty, které mohou být v tomto kontextu užitečné. Určitě nepokryji vše, určitě nepokryji vše v té dané konkrétní situaci, protože souvislostí opravdu může být celá řada. A v zásadě bych řekla, že když se s námi partner nechce milovat, tak buď to můžou být nějaké věci na jeho straně, anebo když je to žena na její straně, a mohou tam být určitá traumata z dětství, mohou tam být uzavření, která souvisí s tím předchozím životem nebo s předchozími vztahy, nebo tam mohou hrát roli nějaké bolavé vztahy s rodiči a z toho pak může vznikat uzavření se do intimity. A tady máme menší pole působnosti. Tam vlastně ten, kdo je uzavřený a nechce se milovat, on či ona musí chtít, aby se něco změnilo. On či ona musí chtít, aby se něco v tom jejich životě posunulo. A tak o tom teďka mluvit nebudu, protože budu mluvit na ty, kteří se chtějí milovat a kteří si neví rady. A v konkrétním případě tohle byla žena. A tak chci říct něco k těm situacím, kdy jako ženy chceme navázat intimní kontakt a pominu případy, kdy, řekněme, partner se brání z důvodu nějakých svých traumat a zranění, prostě věcí, které s námi úplně nesouvisí. Ale zaměřím se na to, kdy třeba ten muž by se v podstatě rád do toho intimního kontaktu otevřel, jenom potřebuje jiným způsobem. A co v našich vztazích hodně často překáží intimitě, je takzvaná opačná polarita. Je to něco, kdy, přestože mám ženské tělo, vykazuju hodně mužských kvalit, a nebo naopak partner v mužském těle vykazuje hodně ženských kvalit. Když bych to měla zevšeobecnit, tak jsem například v tom ženském těle, které vykazuje mužské kvality, tak tam mohou právě patřit věci, jako je určitá přímočarost, jasnost, kdy my v podstatě svou nabídkou k milování partnera energeticky penetrujeme. Jo? V podstatě takovéto přímočaré, pojďme se pomilovat, pojďme se pomazlit, udělej něco, buďme spolu, tak ono to může mít takzvaně penetrující energii, kdy toho partnera vlastně pronikáme svými požadavky, ale ta penetrující kvalita patří do mužského světa. Kdežto do ženského světa, do té ženské polarity, patří to, kdy jsme pozvánkou.
A můžete si snadno domyslet, že do této tradičně ženské polarity patří kvalita svádění, kvalita přitahování, kvalita vábení, jo? Kdy my poutáme partnerovou pozornost. A v praxi to znamená, že potřebujeme zářit víc než něco jiného v tom jeho životě. Třeba on se dívá na televizi a sleduje tam nějaký svůj oblíbený pořad nebo fotbalový zápas nebo co já vím. A v podstatě jediný spolehlivý způsob, jak zaujmout partnerovu pozornost v daném kontextu, je zářit víc než ta televizní obrazovka. Jo? A to záření, o kterém mluvím, je spojené s určitou kvalitou radosti v těle. Radostná vibrace, se kterou je radost být. A určitě sem patří i to, co klasicky patří mezi to ženské svádění. Jo? Jsou to pohyby těla, úsměvy, doteky na vlastním těle. A vy k tomu nepotřebujete nic moc hrát. Ono tohle se děje spontánně, když jako ženy máte rády sami sebe, máte rády svoje tělo, užíváte si tu radost z toho, že jste v životě, že jste ve svém těle, že žijete, že cítíte. A vlastně tahle kvalita je to, co přitahuje mužskou pozornost. Jo? Je to ten prožitek bytí, prožitek radosti ze života v těle. A když tuhle kvalitu jako ženy žijeme a vyzařujeme a vyjadřujeme, tak to je to, co poutá pozornost mužů a proč oni s námi mají chuť být. Teď v té otázce Petra psala, že mnoho dalších mužů si jí všímá, jo, kdežto ten její vlastní ne. A takže řekněme, že už má tuhle kvalitu, že už září, že už poutá tu mužskou pozornost, ale někdy se stává, že najednou v tom vztahu, který je intimní, který je ten vyvolený, tak fungujeme trošku jinak, než fungujeme se zbytkem toho světa. Jo. Takže je možné, že v tom intimním kontaktu se najednou změníme, v tom partnerském vztahu, jako kdybychom jednali a mluvili a vyzařovali jiným způsobem. Aby to bylo ještě složitější, taky se může stát, že někdy jakoby zdánlivě chceme, ale ve chvíli, kdy ten partner by se taky otevřel a chtěl, tak se zavíráme. Jo? To je taková nevědomá hra, kterou hrajeme v některých vztazích a je to taková ta hra na to, já tě chci a ty mě nechceš. No jenže když se pak ty role otočí a ty mě chceš, tak já tě nechci. Jo? A k tomu dochází taky. Souvisí to s naší podvědomou nepřipraveností pro určitou hloubku vztahu, pro určitou hloubku intimity. A možná vám je to povědomé a někdy jste to zažili, že hrajeme v tom vztahu takový jako ping-pong. Tak já jsem otevřená, ty jsi zavřenej, jo, anebo pak je otevřený partner a zrovna my jsme se naštvali. Takže tam je taky těžko hledat viníka, ale spíš se podívat na tu hru, kterou si hrajeme mezi sebou. A zase většinou to souvisí s nějakým zraněním, které máme uvnitř sebe, že si vybereme partnera, který je pro nás zavřený, protože vlastně i máme podvědomě určitý strach otevřít se do větší hloubky, do větší intimity, do větší intenzity toho tělesného a láskyplného sdílení, ať už z jakýchkoliv důvodů. A jak z těchto slepých uliček najít cestu ven? Určitě dalo by se říct, jako taková univerzální rada je skrze vědomé pěstování úcty k sobě, úcty k vlastnímu tělu, úcty k vlastnímu prožívání. Protože čím víc jsme si vědomí sami sebe v lásce, tím víc i lásky a soucítění jsme schopni
otevřít vůči tomu druhému. Jo? A pak už to nemá takovou tu příchuť toho, ty mě něco nedáváš, a já jsem z toho zhrzená, ale umožňuje nám to vidět, že třeba on či ona v jiném kontextu má svoje důvody, proč se zrovna zavírá, proč tam není možný hlubší kontakt. A pak na místo vzteku nastupuje soucit, soucítění a vlastně se nám otevírá srdce na místo toho, aby se zavíralo. A nebo to se také může stát, že vzhledem k tomu, že změníme vztah sami k sobě, tak třeba už přestaneme být kompatibilní s tím, kterým partnerem, který pro určitý stupeň lásky a hloubky zkrátka dlouhodobě není připravený nebo připravená. A my zjistíme, aha, tak tady už nás tolik věcí k sobě nepoutá a může se stát, že ten vztah se postupně začne rozpadat. A by se otevřel prostor pro vztah nový. A zase často ty změny, které děláme v sobě, mají přímý dopad i na toho druhého partnera a jenom díky tomu, že něco v sobě přenastavíme, tak se on či ona mění ve svém chování. Já vám dám jako příklad jeden příběh, který se ke mně dostal po absolvování půldenního semináře přepis limbického otisku. A tenhle kurz je zaměřený právě na to, abychom změnili svoje vnitřní nastavení, svoje hluboké vnitřní vzorce, které v sobě máme. A jedna žena, která na tom kurzu byla, nám pak psala a vyprávěla o tom, jak se změnili její rodiče po té, co ona byla na tom semináři. Že se najednou chovali jinak. Ona k ním šla na návštěvu a byla většinou zvyklá na to, že oni jsou takový odměření, že vůči ní mají spoustu výčitek. A vlastně jí velmi trápilo, že se k ní nechovají nějakým lepším způsobem, že jí nevyjadřují víc lásky, tak jak by potřebovala, že jí nenaslouchají, tak jak by potřebovala a tak dále. A ona v tom přepisu limbického otisku se hodně zaměřovala v té své vnitřní cestě právě na vztah s rodiči a představovala si, jak ji přijímají, jak ji milují, jak ji dávají lásku způsobem, který pro ní funguje a po které vždycky toužila. A když pak šla znovu na návštěvu k ním, tak byla velmi překvapená, protože oni se chovali úplně jinak. A ona říká, co se stalo, vy jste dneska nějaký úplně jiný, vy se ke mně chováte úplně jiným způsobem. A oni se jenom tak podivili, zakroutili hlavama a říkají, no ne, ty jsi úplně jiná. A to je právě ta ohromná síla toho, kdy my něco přenastavíme v sobě a najednou na nás okolí reaguje zcela jiným způsobem. Ti samí lidé se chovají jinak k nám, jinak vypadají, jinak vyzařují, jinak mluví a současně spolu s tím k sobě přitahujeme najednou i nové lidi a nové situace. A to je vlastně ta část, kterou jsem vám chtěla ukázat, protože my máme omezené možnosti toho, jak ovlivnit chování toho druhého, když se zaměřujeme na to, co on či ona by měli dělat jinak. Ovšem, máme téměř neomezené možnosti, když se zaměříme na to, co můžeme přenastavit sami v sobě. A ve chvíli, kdy v nás uvnitř se něco přeskládá, nově nastaví, tak my najednou prožíváme svět jiným způsobem. Včetně toho, že se k nám ostatní lidé jinak chovají, že vidíme nové příležitosti, které jsme předtím neviděli a tak dále. Jeden ze způsobů, jak se tomu přiblížit, je třeba i právě přepis limbického otisku, což je půldenní kurz, který několikrát do roka pořádáme většinou v Praze. A určitě, co se týká té partnerské dynamiky a milování s partnerem, tak jenom ze srdce můžu doporučit své kurzy pro ženy, kde to, o čem poměrně často mluvím ve videích, ta určitá kvalita prožitku v těle, bytí v těle, cítění svého těla, láska a úcta ke svému tělu a prožívání, to je něco, co tam mimo jiné trénujeme v praxi. Tak, aby se z té teorie, která to je na videu, stala skutečnost, stal prožitek, stala nová realita.
Doufám, že vás tohle video inspirovalo, pokud ano, tak sdílejte a přeju vám, abyste ve svých životech prožívali co nejvíc radosti, co nejvíc lásky a co nejvíc naplňujících situací i vztahu. Mějte se moc krásně.